Posledních několik večerů jsem prohlížel nože, nožíky. Začalo to, když jsem na YouTube náhodně našel videa Milana Matějky a přes jeho zálibu v pevných nožíkách jsem se dostal až i k zavírákům. Mám pár nožů doma, několik málo. Mám malý švýcarák, multifunkční, výborný. Mám Opinel a mám nůž, který byl dělaný na zakázku jako zásnubní od manželky. Dělal ho nožíř Hejkal ze Sovince. A nikdy jsem neměl kvalitní, pěkný zavírák, takže to moje prohlížení nožů po několika večerech vrcholilo tím, že jsem se teda dneska vypravil při příležitosti vhodný do obchodu speciálky s nožema. Bylo to v Brně, byl to obchod kapesní nože.cz. Měl jsem předvybraný nože Ontario Rad 1, nebo Ontario Rad 1, Esse Zancudo, Ontario Tactical, tak nějak, no, to se jmenovalo jinak, ale teď se nespomenu. Pak se mi hodně líbil nůž Kershaw Blair a lehce jsem pokukoval po noži Kershaw Cryo Hinderer Assisted. Chtěl jsem si ty nože vyzkoušet v ruce, jak mi padnou, jak mi sednou, a hodně doporučení a dobrých tipů uvádí lidi, uživatelé na Rad 1 s tím, že je to bytelný zavírák, který hodně vydrží, dobře se drží v ruce, má dobrou užitnou hodnotu za peníze, který stojí. Přesto, že jsem do obchodu šel s nějakým způsobem nalomený na tu radku, nakonec teda po dlouhém váhání, asi půlhodinovém zkoušení všech těch nožů v ruce, jsem teda zakoupil tenhle ten nůž. Je to posledně jmenovaný Kershaw Cryo Hinderer Assisted. Je to nůž, který má 11 cm zavřený na dílku a čepel má 8,5 cm. Je teda celokovový, má frame lock a tady klip, který jsem teda už přendal si na druhou stranu, protože když ho budu mít zavěšený, vyndám ho, tak ho můžu rovnou otevírat. Tady je vidět ten frame lock. To dílenské zpracování nože je velice pěkný a jeho váha byl z těch všech nožů, které tam byly, tak který jsem si já prohlížel, tak byl bohužel ten nejtěžší, má 166 gramů, ale zase mi opravdu výborně sedne do ruky. Čepel je z materiálu 8CR13 MOV, což je údajně teda materiál lepší než 440A, ale horší než třeba na té Rad 1, kde je AUS 8. Ten nůž, ten konkrétně, tak má potah, povlak ostří a rukojeti titánium karbonitridový, takže vypadá docela i hezky. Počítám, že samozřejmě na tom ostří se to užíváním ošoupe. Přesvědčil mě, byť teda jako materiál toho ostří z těch prohlížených byl ten horší, tak samozřejmě je to z nožíků, který jsem kdy měl, tak je to jako velice kvalitní kudla. Zkoušel jsem s tím hnedka ve sklepě řezat nějaký polínka, papíry a podobně. Holil jsem chlupy na ruce. Opravdu teda ostří toho nože je perfektní. Uvidíme, jak se osvědčí jeho trvanlivost, ale myslím si, že to určitě bude nůž dobrý. Vyšel na 1139 korun. Asi by byl levnější přes internet, ale zase na druhou stranu jsem měl možnost si
je všechny vyzkoušet a prohlídnout, takže mám pocit, že je to tak správně, když si to můžu ošahat, tak prostě zaplatit nějakou kačku navíc. A ten nůž má teda, mě taky hodně se zalíbil tím otvíráním, kdy vlastně tady přes ten flip se jenom zatlačí, ono tam je pružinka, která mu pomůže ven. A mně se nelíbí vystřelováky na čudlik třeba, to se mi nelíbí, ale líbí se mi prostě buď když ten nůž se otvírá teda pomocí toho kolíčku, anebo když má tenhle ten flip. Tady je kombinace teda speed assist a flipu. Já snad mluvím dobře v těch termínech, jsem like v nožích. Každopádně ten nůž mě opravdu přesvědčil tím, jak se drží, výborně mi padne do ruky. Tady si zapřu palec a můžu teda opravdu do toho dřeva materiálu zabrat. Krásně se teda zařezával. Šel opravdu, byl řezivý velice dobře. A v podstatě na obě strany se dá dobře držet. Krásně padne do ruky. Je, myslím si, dost bytelný. Je to moje první video, který natáčím takovýhle, takže prosím omluvte, takže mám blbě nastavený foťák, ono mi to pořád přeostřuje, je to tam slyšet. Omluvte i to, že to prostě je takový trošku amatérský, ale už se mi líbí. Chlapi v prodejně byli vstřícní, měli se mnou trpělivost. Ukázali mi tam vlastně několik nožů, dali mi k tomu nějaký komentáře, takže já jsem spokojený a věřím, že nůž mi bude pěkně a dobře sloužit. Líbí se mi, že když se zavře, takže je pevnej, že je poměrně tenký, takže když se dá za pásek nebo do kapsy na ten klip, tak přestože teda něco váží, 165-166 gramů, není úplně nejméně, tak si myslím, že je poměrně dobře skladný tím, jak je tenký. Na druhou stranu taky se mi líbí ta široká čepel a navíc teda, co mě přesvědčilo proti té Rad jedničce, která je opravdu chválená až do nebe, mně se prostě na té Rad jedničce nelíbí špička. Je to v podstatě stejná špička tvarovaná, jako je třeba na Opinelu, taková sedlácká špička a mně se líbí špičky nožů, které jsou trošku jako rovnější a jakoby víc vystředěný. Si představím, že budu něco jako dlabat nebo vrtat, tak si myslím, že s touhle špičkou to půjde daleko líp a snáz než s tou Rad jedničkou, která má hodně zahnutou čepel takhle nahoru a ta špička je vlastně mimo osu středovou toho nože. Stejnou připomínku měl i Milan Matějka, který mi dal nějaký komentáře k různým nožům, takže určitě na tom zkrátka něco bude. Tenhle nůž má fazetku asi tak milimetrovou zhruba. Ostření budu řešit, až to bude potřeba. Každopádně ta čepel je taková ladná, jednoduchá, není ničím komplikovaná, určitě bude dobře brousit. Takže nůž od pana Hinderera Kershaw Cryo.